Ahoj, tohle je úplně první vlog. A je tu se mnou Miška. Ahoj. Jo, a budem hrát hádej kdo. Tak jdeme rovnou na to jedné s druhým. Maky. Taky nevíš. Vše. Nekouka. Co to máš? Si vám svoji tu modelí. Ale a svoji své. Já ji nemám. Tady je. No, já se to tam dám. Já mám svoje. Ty máš víc. A ukázal jsi mi. Ne, ale na to by to je vždycky vidět. Nečíst. Já tam stejně nic nevidím. Co při? Má to dobře? Jo, ale tu okno tam ti vadí. To už neřeš. Dobře. Tak. Začínáš. Tak jo. No, jsem člověk. Ne. Jsem barevná. Jo. Jsem žlutá. Ne. To je dobře. Vyzvám Marč. Nemusím. Tak jako, jsem barevná, jsem žlutá. Co je to, Marč? Humor, tak no to je jedno. Tak se tady. Jsem pohádková bytost? Ne. Tak se ptej ty na to slovo. Jsem modrá? Ne. Maximálně tak šaty můžeš mít. Něco na povědě, krase. Tak teď se tam já, jo. Existuji, jako teďka žiju, nejsem mrtvej. No, jakoby... Nežiješ, nejsi člověk. No, víře, jo. No, nejsi. Teď ty. A jsem pohádková bytost? Jo. Jsi z pohádky, ale pohádková bytost úplně nejsi. A mohla bych mi napovědět pak? Jo. Tak mi pak taky vyšla. No tak se ptají to. Jsem stůl. Nejsi. To bys měl štěný. Čtej. Ty zasekla nějak. Jsem v Ledovém království? Ne. Ti spadlo. Drží? Tak. Jo, máš už moc plácný, koukej. Musíš tam mít ještě něco. Musí to jít takhle na placka.
A ja teď budem řešit modelinu, kterou mám. Tak jo, ptej se dál. Nevím, jestli jsi se předtím ptala, ale to je jedno. Tady byl trochu menší střih. Víš, mi se moc nějak blízko. Tak, tady dál. Přemýšlím. Nemáš to teplo? To spadne. Nemáš teplo, to děvčátko? Tak jo, to řešíme. No. Je jich víc, jako jedna pohádka, ale jako víc druhů, jedné pohádky. Jo. Je i kreslená nebo malovaná. Hlavně možná. Je to princezna nějaká? Dává se mezi princezny, ale není princezna. Sněhorka? Jo. To je princezna. Žila na zámku. No jo. Tak co? Pohybuju se nějak. No. A jo, jsem sněhok. A třikrát potržená. Jsem sněhok. Měl být u krku, jenomže je ten krk, jsem tam nechtěl kreslit. No. Je to v tomhle pokoji? Jo. Co je? Měří to čas? To nechápu já. Jako já. Jako třeba hodiny, ne? Jo. Vidíte to? Tak jo. Měří. Ty jsi to měla první. Je, jakoby... A co za to dostanu? Stavku? Ne. Škoda. Budeš začínat i po druhý. Po druhý budeš začínat ty. Tak jo. Už mám zase mal, mím to. Tak se jedej tu. Takže tam jdem, to mám teda. Ne. Protože my si to lepíme takhle na tom. Play-Doh. Vidíte jí reklamu, rozumím tě. Play-Doh. Au, dám propisku. Jo. Nemůžu jít propisku. Jo, už jí mám. Tak jo. Jsem si židli dala na nu. Tak jo, další už píš. A jo. Ty si dej na čem tohle. Dej na to modelinu. Taky. A smrdní pohle jdou strašně. Po čem? Po hříškách. Já jsem tam nedávala hříšky. Dal jsem to v obrácení. No. Takhle si to tam dej.
začínáš. Ty začínáš. Kvůli tomu, že jsme měli hrálo. Jsem člověk? Jo. Pšt, někdo jde? To se ještě jde. Tak jo, tak už se ptej. Je to barevný? Bo je to barevný? Jestli to má na sobě. Myslíš, jako, že ten lidi chodí v černobílém? No, když to je také barva. Můžu další hvěku? Tak zatím přemýšlím. Si když tak půjdu koupit na vědě. Nemorské. Takže jsem člověk, no? Jsem pohádková postava. Sami